Ahoj cestovatelé, vítám vás u dalšího navigátora. I dnes ještě naposled zůstaneme v Benátkách. Tedy ne tak úplně v Benátkách, ale kolem nich. Navštívíme totiž tři ostrovy. Sklářské Murano, rybářské Burano a Lido. Ostrov Murano je známé svým sklářským uměním, ale myslím si, že když se tady budete jenom tak toulat jeho uličkami, příjemně se zrelaxujete, abyste se znovu mohli vrátit do tepajících Benátek. I tady najdete kamenné mosty, lodičky a kanály, ale k tomu vás budou obklopovat všudy přítomné designové obchůdky, barevné sklo a samozřejmě sklárny. Muránské sklo je známo svou bezkonkurenční kvalitou, pestrými barvami a nepřekonatelným řemeslným zpracováním. Jeho historie sahá do konce 13. století, kdy se Murano stalo výrobním centrem benátského skla. A toto je ostrov Burano. Tato rybářská vesnička je tak malebná, že si ji oblíbili cestovatelé z celého světa. Všudy přítomné barevné domečky jsou nádhernou kulisou pro vaše fotografie z romantické dovolené. Legenda říká, že domy natřeli rybáři, aby v husté mlze zaplňující lagunu trefili domů. Bylo to krásné, ale náš čas na ostrově Burano se blíží ke svému konci. Alespoň pro tentokrát. Teď už ale vyrážíme do naší třetí destinace. Na ostrov, který je Benátkám nejblíž. To by člověk nečekal. Pár minut od Benátek. Od rušných Benátek. A najednou jste na pláži, relaxujete u moře. Není to paráda? Když už vás omrzí neutuchající ruch benátských ulic, kaváren, muzeí a galerií, je nejvyšší čas zajet si do klidu. A ten klid najdete tady, na Lidu. 11 kilometrů dlouhý ostrov Lido původně sloužil jako jedna z přírodních bariér chránící Benátskou lagunu před Jaderským mořem. K jeho proměně na město došlo ve druhé polovině 19. století, kdy se etablovalo jako jedno z nejoblíbenějších přímořských letovisek na světě. Tak co, cestovatelé, jak se vám líbil náš první společný výlet? Já doufám, že ano. A pokud ano, tak se na vás těším příště, na další cestě. No a kam to vlastně bude? Moment, rozhodne náhoda. Takže... Tak já jdu. Ahoj!